Dobré odpoledne. Sledujete televizi Barrandov a náš pravidelný odpolední Život na houpačce. Moji dnešní hosté si sáhli na skutečné dno, ale snaží se od toho dna odrazit a bojovat v životě dál. A za to mají můj obrovský obdiv. Naše dnešní téma zní Všechno se mi zhroutilo. Ještě jednou hezké odpoledne. Erika je velice mladá žena, ale její životní osud je opravdu velice těžký. Erika přichází do života na houpačce. Eriko, hezké odpoledne. Dobrý den. Eriko, mohu si dovolit tu netaktní otázku, kolik je vám let? 21,5. 21 let. Vy jste oslavila 21. narozeniny a já už jsem naznačoval, že vy máte opravdu těžký životní osud a já takhle skláním, protože vás strašně obdivuju za tuhletu obrovskou sílu. My, když jsme vyhlašovali tohleto téma, všechno se mi zhroutilo, tak jsme vlastně byli zvědaví, kdo s jakým příběhem se nám ozve. A vy jste nám napsala ten svůj životní příběh a opravdu to je velice neveselý. Na druhou stranu si zase myslím, že když lidi uvidějí, co vás potkalo, jak s tím dokážete bojovat, tak třeba tím dodáme sílu našim divákům a lidem, kteří prožívají třeba něco podobného. Kde začít? No, tak začala bych v létě roku 2013. To bylo léto, kdy byly hrozný horka. A mně se vlastně z mateřského znamínka na uchu začalo tvořit něco víc. Začala se mi ta piha zvětšovat. A teprve až v září jsem na donucení rodičů šla na plastickou chirurgii. Nejdřív teda na doporučení paní kožní doktorky, tak potom na plastickou chirurgii. A tam teda provedli excizi toho névu. No a za týden si nás teda pan doktor volal, že jako to není moc dobrý, tak jsme přijeli. A říkal teda, že to je bohužel nodulární maligní melanom, což je velice agresivní typ rakoviny kůže, který rychle metastazuje a kamkoliv chce, do kostí, do svalů, do všech orgánů, co jsou v těle, úplně všude, i do oka třeba. A říkal teda, že musíme začít rychle jednat, protože už to bylo ve vyšším stádiu, bohužel. Takže bylo to teda v Hradci Králové, ve fakultní nemocnici, kam jsem šla na onkologii. Tam teda si se mnou nevěděli moc rady, protože mi bylo ještě 17, takže říkali, že spadám vlastně pod dětskou onkologii. A tak mi pediatrička domluvila dětskou hematoonkologii v Motole v Praze. Tak jsem tam teda začala chodit. Muselo se ještě domluvit reoperace toho ucha, protože ta excize to samozřejmě neřeší. Ta rakovina je natolik agresivní. Ten névus má i takový kořínky, takže hrozí, že by se to mohlo rozšířit dál, že tam něco zůstane a že to může pořád ještě metastazovat. Takže potom přišel velký plán, že musí mít na reoperaci toho ucha a na modelaci ušního boltce. Musí mít na vyšetření PET-CT, což je vlastně vyšetření, kdy se podá intravenózně do žíly kontrastní látka a potom vlastně se ten pacient nasnímá CTčkem. A ještě se musela potom průběžně chodit na rentgen plic a na ultrazvuk břicha, protože to PCT se může dělat jenom jednou za rok, aby nebylo moc velký to lékařský ozáření. Eriko, jak se tohleto snáší v 17 letech? Jak musí být člověk silný, aby takovouhle informaci, kterou dostane od lékařů, aby to prostě nějak zpracoval a aby jako v sobě našel tu sílu prostě bojovat, nevzdát to? No, tak samozřejmě ze začátku jsem byla hrozně v šoku. Ale naštěstí to dopadlo dobře v tom smyslu, že dobře dopadlo PET-CT. Nic se tam nenašlo, což se považovalo docela i za zázrak vzhledem k tomu, co to bylo za onemocnění. Takže mě se svým způsobem ulevilo, že se tam nic nenašlo, že nemám žádný metastázy, že se to takhle podchytilo. Takže snášela jsem to vcelku dobře. Byl to samozřejmě šok, protože když člověk dostane rakovinu v takhle mladém věku, ještě samozřejmě horší to je u dětí, ale mě bylo 17, takže... Jste ještě skoro byla dítě, že jo?
Ještě jo, byla jsem vlastně na operaci na tom ORL ještě na dětské klinice, takže jsem byla hospitalizována na dětském ORL v Motole. A to mě bylo čerstvých 18. Tak jako snášelo se to ze začátku špatně, ale potom už líp. Ta reoperace dopadla dobře, ten kousek, co mě ještě vzali, tak v něm se nic nenašlo. A udělali mě dobrou modelaci ucha, takže ten boltec vypadal skoro jako předtím, že by si toho nikdo nevšimnul. Byl malinko menší, ale vypadal poměrně ještě dobře. Takže jsem byla ráda, že to tak dopadlo. Obnášelo to teda, že jsem musela jezdit každý půl rok do Motola z Královéhradeckého kraje, kde bydlím, na kontroly jednou za rok na PET-CT a po půl roce na ultrazvuk břicha a rentgen plic. Potom vždycky ještě na konzultaci na kožní, kde mě paní doktorka prohlížela všechny ostatní nevy na těle, jestli nemám někde to samý. A vypadalo to jakoby první dva roky dobře, že to je možná za mnou. No ale pak po jednom kontrolním PET-CT něco našli v břiše, bohužel. Řekli, že už to tam bylo dřív, ale že si toho nevšimli, že to tam už svítilo. Tak já jsem se na ten snímek podívala, bylo to opravdu někde v břiše, říkali v retroperitoneu. A že to nevypadá jako typická metastáza, že to vypadá spíš na nějakou zvětšenou uzlinu. Ano. Ale vzhledem k mý diagnoze se rozhodli, že to radši vytáhneme, aby jsme se podívali, co to je, tak mě to řekli. Tak už mě bylo 19, tak jsem šla už na dospělý oddělení. A podstoupila jsem teda operaci břicha v retroperitoneu. Při té příležitosti mi aspoň vzali slepý střevo, takže kdyby už někdy se něco stalo se slepákem, tak už to nemusím podstupovat dvakrát tu operaci. No a opravdu to byla zvětšená uzlina. Takže vlastně ulevilo se mi, ale zase jako měla jsem hrozný bolesti, protože opravdu ta operace byla, jako mám dlouhou jizvu potom na břiše, která ještě do dneska není moc hezká, zůstala taková škaredá, tuhá, jakoby na pohmat, rudá, zůstaly tam dňupky od stehu. Takže ta operace byla svým způsobem zbytečná, byla spíš jakoby preventivní. Ale jsem ráda, že to takhle dopadlo, že to nebylo zase tak nic vážného. Zjistili, že to byla lokální Castelmanova choroba, což přímá většina lidí, že o tom ani nevědí, že se jim zvětší uzlina někde v těle. A když jedna, tak se to dá vyřešit tím, že se otoperuje a už se ta nemoc neprojeví. A když se zvětší víc těch uzlin, tyhle ty nemoci, tak se to řeší ozářením. Ale to ozáření není tak radikální, je to ozáření asi tak, jako když vězni mají na noze ten náramek, když mají domácí vězení, takhle mi to říkali. Takže jsem byla ráda, že se to vyřešilo a že to je zase za mnou. Tak jsem... A tím už to skončilo, pro boha? Ještě ne. Když mě bylo 20, je to minulý rok, květen 16, tak jsem si jednou sepla vlasy do culíku, nosila jsem ještě dlouhý vlasy, jsem měla. A moje mamka si všimla, že mám na tom místě, na tom uchu operovaný bouličku. Mě to samozřejmě vyděsilo, protože mě pořád onkologové říkali, kdykoliv něco někde, zvětšení uzliny na krku, bude vás bolet v krku nebo cokoliv, něco na tom uchu, okamžitě se hlásit. Takže mě to vyděsilo. Tak jsme to zase konzultovali. Byli jsme na onkologii, byli jsme na kožním, zase to šlo celý znova. Ale většina lékařů se klonila k tomu, že by to mohlo být adenom. A byly teorie, že tam třeba zůstal kousek stehu, že se to projevilo až teďka. Cokoliv, nebo tam zůstala nějaká malá dutinka, ve které se teďka něco prostě projevilo. Takovýhle byly jakoby teorie, ale stejně řekli, pro jistotu to vyndáme. Byla to taková hmatná jakoby kulička v tom uchu, pod kůží to bylo. Tak jsem šla ambulantně zase na vytažení, takže už mi vlastně po třetí pitvali ucho, jak já tomu říkám. A když to doktor vytahl, tak mě rovnou řekl, že to nevypadá, že by to mohla být ta rakovina, že to spíš vypadá jako ten adenom. Bohužel byla to opět ta stejná rakovina, co jsem měla v 17 letech. A oni nevěděli, lékaři, jak se to tam jakoby mohlo dostat, jak k tomu mohlo dojít. Tak nakonec došli k tomu závěru, že když mě dělali klínovitou resekci, tenkrát na tom dětském ORL, takhle, že mě vlastně brali ten klínek, tak už tenkrát to metastazovalo o kousíček vedle a zůstalo to tam nějaký ty malý buňky a teďka to znova vybujelo. No tak řekli, že teda vypadá to, že to vzali celý, ale zase musí vzít lem, bere se vždycky bezpečnostní lem, aspoň 1 cm.
v mém případě na ušním bolci, který už mě jedno operovali a modelovali, jako byla jsem z toho hrozně smutná, protože nosím brejle, takže už vtipy o tom, že někomu padají brejle, tak mě vtipný nepřišly. Jasně. No, takže byla jsem z toho hrozně smutná, že musím jít zase na operaci, zase, že musím vzít ten lem. A ptala jsem se, jak to bude jako s tou modelací, jestli mi vůbec jako nějaký ucho ještě zbyde, že nosím brejle. A oni říkali, že se nějak pokusají to udělat. Tak jsem musela znova na ORL, na dospělý, tentokrát už jsem teda byla v Hradci Králové ve fakultní nemocnici a tam teda mě to ucho znova operovali. Bohužel i v tom kousku, který mi vzali, tak tam znova našli ty buňky rakovinotvorný. Ale řekli, že vzali opravdu dobrý bezpečnostní lem a že by to mělo stačit. Udělali mě teda modelaci ucha tak, že už to ucho nevypadá zrovna tak, jak by vypadat mělo. Brýle mi teda trošku padají doleva, ale ještě se to dá. Na první pohled si toho nikdo nevšimne, jenom když na to upozorním, že to ucho vypadá trochu jinak. Já vám nechci se teď jako vlichotit, ale já bych to nepoznal. Jako fakt. No, ono to bylo i tím, že já jsem tenkrát ještě měla dlouhý vlasy, takže já jsem je dost nosila rozpuštěný, takže jenom když jsem si udělala culík. Teďka jsem vlasy měla ostříhaný, nebylo to z důvodu nějaký léčby, já jsem si je ostříhala dobrovolně, tak to vidět trochu bylo. Ale jenom když jsem opravdu upozornila. Riko, tohle to je prostě neuvěřitelný. Co vás potkalo, co se vám stalo? Jak to, že máte ještě tenhle ten vlastně i humor? Jestli z toho už jako umíte trošku dělat i srandu. I to pomáhá? Svým způsobem pomáhá. Jak už jsem říkala, já jsem měla to štěstí, že naštěstí žádný metastázy jsem neměla vzhledem k tomu, jak agresivní rakovina to byla. Ano. Takže mě se vždycky uleví po každém vyšetření, když se tam nic nenajde. Opravdu vždycky mám hrozný strach, když tam ležím v tom CTčku a už cítím, jak tam jde ta kontrastní látka, tak si říkám, teď se to tam rozsvítí, za týden jsem tady znova, už to zase pojede. Dělám si srandu, že každý dva roky to zase přijde. Pan doktor na onkologii říkal, že vždycky musí mít něco extra, tak jsme se tomu tak zasmáli. Vyhuboval mě, ať neříkám, že za dva roky zase budu něco mít, ať to takhle neberu. Já si z toho jakoby srandu dělám. Dlouhý dny si na to ani nevzpomenu. Že jsem něco takového měla. Opravdu to je o tom, že jakoby nemělo to nějaký horší průběh, akorát mi prostě chybí půlka ucha. Tak to by bylo asi to nejmenší, že jo? To se opravdu jako dá vzít. Riko, opravdu, fakt mi řekněte, kde berete tuhle tu sílu. Vy jste strašně mladá holka. Čili o to je to jako silnější, o to je to obdivuhodnější. Já teda sílu nacházím v tom, že já píšu různý příběhy, že se vypisu do příběhu, čtu knihy, zajdu si ven, řeknu si, že je krásně. I když je třeba ošklivě, mám třeba ráda bouřku, tak se i těším z toho, že je hnusně. Těším se z každých maličkostí, pustím si pohádku, jo, takovýhle věci. A taky mě trochu naplňuje to, že budu zdravotní sestra. Že když v práci nejsou nějaký zlý sestry a je tam docela dobře, jsou tam hodní pacienti, tak mě přináší takový vnitřní uspokojení to, že pomáhám lidem, že se na ně můžu usmát, pohladit je. A když jim něco je, tak já prostě vím, jakým je, protože jsem prožila něco podobného. I když třeba mají nějakou lehčí nemoc, ano, která není třeba smrtelná, tak stejně pohladím, řeknu jim, že vím, jakým jako je. Co rodiče? Ty v tom asi hráli obrovskou roli a byli samozřejmě taky tou obrovskou podporou, protože bez nich byste to asi nezvládla. I ty rodiče mají obrovský můj teda obdiv, že tohle to s váma ustáli. No tak hlavně mamka mě hodně podporovala, říkala, že to bude dobrý, pohladila mě, dávala útěchu a jezdila se mnou do nemocnice, do motela, do Prahy. Dělala se jí v autobuse špatně, i to přetrpěla, prostě jezdila se mnou a říkala, že to bude dobrý, dělala mi velkou oporu. A i zbytek rodiny, jako. Působíte, Eriko, jako neuvěřitelná bojovnice. Ne působíte, prostě jste bojovnice. Jste. Já vám strašně děkuju za to, že jste přišla k nám na Houpačku. Ale my vám strašně držím palce, já myslím, že my všichni. Prostě bojujte, bojujte. A je to výzva pro nás, pro všechny, kteří občas si říkáme, tohle se nám nedaří, nejsme spokojení, jsme z ničeho jakoby nešťastní, ovšem v uvozovkách. Tak já doufám, že když slyšíme tohleto, tak na ty svý malicherný starosti trošku zapomeneme a zahodíme je.
Sledujete televizi Barrandov, dnešní odpolední život na houpačce a dneska to téma fakt není moc hezký, ale i to je součást života. Naše dnešní téma se totiž jmenuje Všechno se mi zhroutilo. Markéta si prošla peklem, které si tak trochu způsobila sama. Ale to už nám řekne Markéta. Dobré odpoledne, Markéto. Vy vítejte dnešní houpačce. Dobrý den. Posaďte se. Jste další silná ženská, která dneska přišla do našeho pořadu povídat o tom svém příběhu a dodat tu sílu těm, co se na nás koukají a kteří se žehrají na svůj život. A chceme jim ukázat, že jsou mnohem horší věci, ale že i s těma se dá bojovat. Vás potkalo něco úplně jiného než Eriku, ale taky to vlastně vůbec nebyla legrace. Co to bylo? No, já, když jsem byla hodně mladá holka, zhruba tak před těma 25 lety, tak jsem onemocněla mentální anorexií. A docela to teda bylo dost vážný, protože jsem jako naivka myslela, že když nebudu hubená, tak nebudu krásná. Protože vlastně bylo to po revoluci a všude se tady ukazovaly ty modelky a já nevím, jo, taková ta doba, že jo, rozumíte. A hlavně mě bylo i nějakých 18. No a pak vlastně nastala teda ta situace, že jsem asi za půl roku zhubla na 35 kilo. 35 kilo? Jo, takže vlastně máma už si se mnou nevěděla rady, lítali jsme různě po nemocnicích tohle. No a pak samozřejmě, i když jsem byla plnoleta, tak vlastně jedna paní doktorka známá mě nechala hospitalizovat na psychiatrii. A tam mě z toho dostávali. Jenomže dostávali, jako vysvětlete to holce, která je ještě hodně mladá, že prostě to je špatně, že? To, že jsem vlastně ležela na jipce, dávali mi různý ty výživy, no jenomže já byla taková, jakoby, to je tom blbá, že jsem prostě, když mi dali jídlo, tak já jsem prostě šla a schovávala ho. Platí to, že takováhle holka s touhletou nemocí má těch 35 kilo a pořád si připadá tlustá? No, to je v hlavě. Jasně. A platí to? Platí to. S těma 35 kilama jste si říkala, musím hubnout, musím držet tajly. No, musím, no. Ale to je v té hlavě, jak říkám, protože když se to ta holka neuvědomí sama, tak ani ten sebelepší doktor nebo psychiatr s tím nic neudělá, že jo. Takže oni tam do mě vlastně cpali různě výživy tohle a řekli, že se to jako když nepřiberu aspoň 5 kilo, že mě prostě nepustí domů. Že já tam jak jste tam dlouho byla? Asi 2 měsíce. 2 měsíce. No. Takže ono se jako rozmyslíte, jako jestli tam máte, takže mě jakoby trošičku pod tlakem donutili, abych aspoň trošku něco přibrala. Hmm. Jak se tohleto onemocnění léčí na té psychiatrii? Jako chápu, že člověk se potřebuje takzvaně vykrmit, ale to asi není to primárně důležitý, že? Ta hlava je podstatnější. Jak se tohle léčí? No, pak jsem docházela na psychoterapii, když mě teda propustili. A tam vlastně, když to teda řeknu hodně špatně, tak jsem se ještě naučila další věci, který jsem nevěděla, jako zvracet. Takže já jsem mě se potom dostala recidiva a já jsem se k tomu asi po několik letech vrátila znova. Odešly mi zuby, že jo, teď teda trošku s tím mám problém zase finančně. Ztratila jsem menzes, nemohla jsem dlouho mít děti. To všechno jenom z toho důvodu, že byl nějaký kult prostě hubeného ženského těla. No, no. Všechny holky po revoluci chtěly být krásný, že jo, přišly sem časopisy první, no, a tak. No, prostě jsme modelky. Po diskotékách tohle, že jo, Twiggy, tamhle tohle. No, ale nejhorší na tom, že když jsem chodila na ty sezení, tak tam byly takový holky, který ještě vlastně by radili, co mám udělat, abych jedla a zároveň nepřibral. To je to zvracení třeba? Zvracet. Takže já jsem ještě k tomu začala zvracet. Takže jsem byla hospitalizovaná znova. Že jsem zase zhubla, že jo. Že jsem tam měla dvakrát po sobě. No, pak už teda jsem nějak prostě, už mi vyhrožovalo, že když se to nezlepší, tak půjdu prostě do blázence, do Bohnic. Takže jsem se jako jakž takž teda sebrala a přebrala jsem. No, a pak jako, že jo, pak se to všechno nějak teda sklidnilo, tohle přebrala jsem, začala jsem to, pak jsem teda měla i vlastně jakoby invalidní důchod, že jsem na to nebyla moc dobře. No, ale pak se to zlepšilo a už potom nějak postupem doby mi to nějak jakoby z té hlavy odešlo, jo. Ale byla jsem dvakrát léčena s tou anorexií a pak i s bulimií, protože to je vlastně ruka, jak se říká, v ruka, jakože to jde... Souvisí, prostě že to spolu souvisí, ruku v ruce. No.
Dá se vzpomenout na nějaký moment, kdy tohle to začalo? Bylo to jedním pocitem a jedním kouknutím na nějakou modelku a řekla jste si, takhle bych chtěla vypadat? Nebo se vás někdo dotknul, řekl, že špatně vypadáte, že jste tlustá takzvaně? Nebo to přišlo postupně a vlastně ani ten moment se nedá jako nějak postupně popsat? Protože jsme byli mladý holky, že jo, blbý a mohl i někdo něco říct, nebo já jsem měla určitý problém ještě doma. Prostě někdo fetuje, někdo pije, tak já jsem se chytla tohle hubnutí, mně se to hrozně líbilo, že jsem hubená jak tyčka. To nevysvětlíte, to je prostě v té hlavě a dokud se člověk na to nepřijde sám, tak prostě s tím žádný opravdu doktor nic neudělá. Musí člověk sám chtít, že musí jo? Sám připustit chtít, si to. Že mě tam nutí prostě jako v té nemocnici, abych jedla, je druhá věc, ale dokud si sama na to nepřijdu, tak s tím někdo nic neudělá. Já až prostě postupem doby, až když jsem stála, tak jsem si to prostě uvědomila, že tam asi někde byla chyba. Jakou roli v tom teda hrálo to rodinný prostředí, máma, táta, jak to, že nezasáhli no, dřív, máma, jak to, že si ničeho nevšimli? Máma už pak byla zoufalá a právě mě nechala hospitalizovat. Mm-hmm. Ale až potom? No, ale ono to šlo jakoby tak nějak pozvon a pak najednou zlom a já jsem hrozně rychle zhubla. Mm-hmm. Ono to šlo potom samo. Ale hlavně já jsem si pak uvědomila sama, že pokud chci mít jednou děti, hlavně děti, že s tím taky musím něco začít dělat. Že? To byl ten hlavní důvod, proč jako se člověk vzpamatoval a v té hlavě se mu to nějak vrátilo do těch správných kolejí? No já jsem ho nemohla mít děti, no. Jste mluvila o té recidivě, čili jak se tohle to vrátilo? Já bych myslel, že když tohle to někdo jako jednou vyřeší a prostě začne jíst a v té hlavě se to nějak odblokuje. To je jak s alkoholikem. Úplně to samý. Pak jednou otevře tu láhev a už to je. Na nás se určitě koukají nějaký mladý holky, ale ono se to možná netýká jenom mladých 17-letých, 20-letých holek. Co jako po týhletý životní zkušenosti se jim dá vzkázat, pokud by měli tyhle ty myšlenky a říkali si, já jsem tlustá, já jsem ošklivá, nebudu jíst, zhubnu. Co byste jim řekla? Ono je to o tom okolí, jak na ně reaguje, protože ono někdy stačí, že třeba přijde nějaký blbeček, řekne, ty jsi tlustá, ona nebude jíst. Ale hlavně v první řadě by si měli vážit sami sebe. A uvědomit si, že prostě jsou tady jenom jednou a jestli potom jako budou mít problémy, jako já, že jsem dlouho nemohla otěhotnět a nemohla jsem mít děti, tak ať v tom pokračujou. Je to prostě o té psychice. To se týká té fyzické stránky věci. Co to sebou všechno nese, kromě toho tedy, vy jste říkala samozřejmě hubnutí 35 kilo, vy jste říkala problémy se zuby, samozřejmě to otěhotnění se nedaří, co ještě s tím souvisí? No, že může vám začít vypadávat vlasy. Prostě ty zuby, do toho tam vlastně, že ztratila jsem menstruaci úplně, rok jsem ji neměla. Pak vlastně se to podepíše na tom spodku, že jo. To tělo je oslabený, ale jak říkám, prostě dokud si to člověk neuvědomí sám, tak s tím nic neuděláte. Ty holky prostě vidí, že musí být takhle a jinak to není. Vy máte syna, dceru? Mám 6letýho syna a jmenuje se stejně jako vy. Vážně? No. Je to Jagelka? Ne. Ne, o vás není, nebojte. Michal. Michal. Tak to jste mi udělala radost. No. To jste mi udělala radost, protože tak ho pozdravujte od budu nás. Budu ho pozdravit, teď koutáte. I vás se musím zeptat na tu vnitřní sílu, protože chápu tu motivaci, že teda jste chtěla časem otěhotnět, ale to přece není jediný důvod, proč tohle to člověk zvládne a dokáže. Erika na to šla tak trošičku humorem, protože ten její zřejmě vlastní, píše příběhy, takže se možná z některých svých pocitů vypíše. Co vás, jaký to byl ten motor, co vás hnalo dopředu, že jste to zvládla? No, že potom jsem si vlastně uvědomila, že takhle to nejde, že takhle nemůžu žít. A měla jsem vlastně tenkrát podporu i těch svých kamarádů a známých. A nastoupila jsem do práce. Znova jsem se vrátila do obchodu. Takže ta práce, okolí, činnost, přátelé, ta rodina, to asi člověku pomůže. To se stalo a hlavně čas, že jo. Dokud prostě si člověk nesadu na té hlavě, tak s tím pak nic neuděláte. Je tam nějaká i medikace k tomu, co ta psychiatrička nebo psychiatr dělají s takovýmhle mladým člověkem, vlastně kromě toho, že ho teda vykrmujou a asi si s ním o tom povídají? Chodíte vlastně jako na to sezení, tam na Karlák a tam jsem vlastně vždycky jsme seděli a měli jsme tam takový ty skupinový diskuze. A tam jsme vlastně o tom povídali, o tom problému, a to, ale mě to teda nějak nepomáhlo, já jsem prostě se pak nějak postupem neby se to dostala sama. Ale jako bylo to teda jako dost hustý teda, tohle jako vím, že třeba tam byly i případy, že ty holky umřely.
To může skončit špatně, že jo? No, to dlouho nevypadá, umřeli. Ale na to se fakt umírá, že jo? To jste zažila? To jste jako u toho byla? Slyšela jsem to já přímo, ne, ale že ne. Tam asi nějaká holka z 35 kg umřela. Že už prostě to metabolismus selhal a... No jistě, protože to tělo prostě tohle to nevydrží, že jo? Tělo vydrží lidský hodně věcí, ale tohle to je nápor obrovský. No je, i když mi bylo nějakých 18, ale stejně 35 kilo, to je jako... No to je jasný, no. Vy jste naznačila jednu důležitou věc a to je to, aby člověk měl sám sebe trošku rád. No. Aby měl sebevědomí, aby si sám sebe vážil. Tím nemyslím žádný nezdravý sebevědomí, nabubřelost a tak dále. Ale člověk se musí mít rád a anorexie, bulimie, ty holky se prostě nemají rádi. Nemají se rádi a vlastně tam je to i to, jak říkala ta paní doktorka, že potlačují sobě to ženství. Jo, že prostě jako by se nemají rádi, nenávidí se. Proč potlačují ženství, když na druhou stranu chtějí vypadat jako ty modelky? Protože nechtějí, jakoby, jak to mám říct, nechtějí jako dospět, jako nechtějí být jako ženy, chtějí být jako ty malý, mladý děvčata, nebo takhle mi to bylo nějak řečený. Prostě hlavně to tam je o tom, že se nemají prostě rádi. A řeší to takovým prostě trošku extrémem, že se nechají až vyhladovět. A pak jakoby trošičku to je i daný tím, že jakoby hrajou si na to, že jsou hubený. Ale jak říkám, když to ta holka nepo... když jí to týhle... jakoby neuzraje, že je něco špatně, tak si stejně nic neuděláte. Hlavně je to i v blbým věku, že jo? Protože v těch 17, 16 prostě to ženské tělo nějak dospívá a potřebuje se vlastně vyvinout, dospět, aby teda ukončilo ten vývoj. A jakmile mu nedáme tu sílu v podobě té potravy, tak prostě to tělo no, se nedovytvoří. No jasně, no. Já jsem tam třeba viděla dívčinu, kterou prostě jakoby vykrmovali a oni tam dali jogurt a ona to jedla půl hodiny. Jeden jogurt. A pak ho předpokládám šla někam zvracet. To už jsem neviděla, no, ale zvraceli ty volky taky. Takže poučení je jasný. Mít se rád, nepodléhat nějakým iluzím, moc nevěřit těm televizním všem modelům a modelkám v časopisech a nechtít napodobovat tyhle ty pseudovzory a bejt sám sebou, že? No je to logický, protože když je takhle mladá vlastně slečna, tak a vidí to, že tam je nějaká vychrtlá modelka, no tak chce být taky jako ona, že jo? Všichni to... napodobujeme ty vzory, že jo? A ono to není úplně jo, jako vždycky správně. No není, no, ale jako vysvětlete to ty 20-letý hoce, že jo? Neříkám, že ale když jí to chytne, tak to prostě tam je to, já se pořád opakuju, ale pořád je to prostě to... v té hlavě, no. I vám strašně děkuju. Za tuhletu výpověď. My vám tleskáme, protože dámy, jste opravdu frajerky a jste obrovský bojovnice. A já vždycky na tomhletom místě doufám, že právě tyhle ty příběhy, které slyší naši diváci a dneska možná především divačky, že prostě se chytnou za nos a že se sebou začnou něco dělat a že jim tohleto třeba pomůže. No, určitě. Takže moc děkuju. Vy sledujete pochopitelně Život na houpačce je odpoledne, sledujete televizi Barrandov. A my si vždycky povídáme o nějakých závažných a zásadních tématech o životě. Život na houpačce, zkrátka a dobře. A dneska to téma je opravdu hodně složitý a nazvali jsme si ho Všechno se mi zhroutilo. Ani Ivana a její manžel to nemají v životě jednoduché, ale i oni dva jsou obrovští bojovníci a Ivana právě teď přichází do houpačky a má sebou ještě malýho bojovníka a to je malej Nikolas. Ivano, dobrý den. Dobrý Nikolas den. Spí. Dobrý den. Nezbudíme ho. Doufám, že ne. Tak já vás poprosím, já vám, můžu vám pomoct? Ano. Klidně, já vám takhle pomůžu s tím kočárkem a vy se u nás posaďte. Děkuju. Takhle sem dáme Nikolase a já se pokusím, abychom ho nevzbudili. Nezbudíme ho, když se budeme povídat spolu. Věřím, že ne. Tak uvidíme, budeme doufat. Když tak poprosíme tatínka, aby si ho vzal vedle do zákulisí. Ivano, já jsem říkal, že i vy jste obrovská bojovnice, vy a váš manžel. To všechno se týká malého Nikolase. Ano. Co vás potkalo v životě? Předtím jsem studovala, chodila do zaměstnání, zamilovala jsem se, otěhotněla jsem a těšila jsem se, že se mi narodí miminko. Chovala jsem se během těhotenství zodpovědně. A v den D, kdy mělo začít jako k porodu, tak jsem nastoupila do nemocnice. Věřila jsem, že všechno dopadne
jenom dobře. Bohužel porod byl vyvolávaný a během porodu došlo k výrazným komplikacím. Bohužel od začátku ten porod byl veden nestandardním způsobem a byla rychle aplikována infuze oxytocinem. Syn měl obtočenou pupeční šňůru kolem krku a nešel jako přirozenou cestou ven. Porodník musel použít takzvané kleště a musel syna vytáhnout jakoby ven. Tím, jak ho vytahoval, tak došlo k masivnímu krvácení jakoby do mozku. Wow, tak tohle to je asi strašný pro mladou maminku, která doufá samozřejmě s tatínkem, že všechno prostě proběhne standardně a v pořádku. Nikolas se narodil. Už to byl problém, ten porod, ale ono to tím nemělo skončit, že jo? Mělo to nějaký následky. Tak na co se potom přišlo, za jak dlouho a co se teda u Nikolase objevilo? Hned po porodu jsem si myslela, že je všechno v pořádku, jo. Zkoušeli jsme kojit, standardním způsobem jsme se nějak jakoby spolu začínali jakoby zžívat, ale Nikolas byl velmi spavé miminko. V té porodnici se nechtěl přisávat, nechtěl jakoby moc to mateřské mléko. Byl prostě od začátku úplně jiný než ty ostatní děti těch jiných maminek jakoby v té porodnici. A vlastně až po týdnu, kdy mě propouštili z nemocnice, mi lékař řekl, že syn při porodu zakrvácel do hlavy. Jo, což já jsem předtím ten týden vůbec nevěděla, ale že je všechno v pořádku, ať se neděsím a jedu domů. No a přijela jsem domů a začali jsme chodit k pediatrovi a syn pořád jako nepřibýval na váze a pediatr při další návštěvě konstatoval, že došlo opět k poklesu váhy, ale ke zvětšení obvodu hlavičky asi o 5 cm. Vůbec jsem netušila pořád, co se děje. Pediatr volal tedy na kliniku s tím, že máme okamžitě přijet, a kde provedli vyšetření a zjistili, že krev už je rozlitá do všech 4 komor v mozku. Jo, a začala série vyšetření a operací mozku. Takhle malej prostě chlapeček, vlastně takovýhle miminko, už tohle to si jako všechno prošel v životě. Ano. Jaká byla potom ta diagnóza po té operaci? Co teda jako Nikolasovi dneska vlastně je? Jak je na tom dneska? Nikolas je nechodící, je ve všem odkázán na pomoci druhých. Sám se nenají, je plně plenkovaný, neobleče se a vy se snažíte nějakým způsobem mu zařídit nějakou péči, léčbu, rehabilitaci, která by mu pomohla, aby se ten jeho psychomotorický vývoj zlepšil. Má tohle to naději, protože asi bojujete a je to strašně obdivuhodný a je to dobře a člověk asi musí v tuhle tu chvíli bojovat. Jaká je ten výhled, jaká je ta naděje, že se dostane aspoň do nějakého relativního normálu nebo lepšího stavu, nějakého zlepšení? To vám nikdo neřekne. Vy se ptáte lékařů, vlastně už při té první operaci toho mozku máte několik otázek na neurochirurgii, neurologii. Jestli bude chodit, jak na tom bude po mentální stránce, jak bude soběstačný, jak jednou v tom životě prostě se postaví na vlastní nohy. A máte spoustu otázek, ale žádnou odpověď. Nikdo vám neřekne, jak máte postupovat, na koho se máte obrátit, nic. Takže jste na to vlastně jako sami? Ano. To je strašná představa. Ano. Kde máme vašeho manžela? Kde pak je? Támhle. Ano, ano. Tatínku. Dáme Nikolase tatínkovi? Ano. Jo, tak já takhle poprosím. A když už vás tady máme, tatínku, já vám takhle podvezu Nikolase. Ať ho nevzbudíme. Dobrý den, Michal, těší mě. Aspoň ve stručnosti. Jste taky frajer, že jo? Že s Ivanou takhle bojujete. Manželka je větší frajerka, určitě. Manželka. Určitě, ano.
Pro mě jste oba strašní frajeři. A ten Nikolas prostě si tohle tu zaslouží, tu péči vaší. A tu lásku hlavně. Je to úžasný. Takže děkuji. Já vám držím palce. Ať je to dobrý. Netleskáme, děkuji. Přátelé. Wow, Ivano, tak manžel právě sklonil strašnou poklonu, že ta bojovnice jste hlavně vy. Nikolas už opouští studio, tak už budeme moci i přidat na hlase, abychom ho nevzbudili. A kde berete tu sílu, pro Boha? Řekněte mi, kde v tuhletu chvíli člověk bere takovouhle sílu a věří v to, že to bude jednou lepší a že to bude dobrý. A i když ho asi občas napadají chmury a říká si, nezvládneme to, je to na té houpačce, jak se jmenuje náš pořad, tak kde berete to odhodlání, tu sílu, to přesvědčení a hlavně tu sílu? Tu sílu a to odhodlání beru tam, když, nebo v tom, když se syn usměje, nebo když se na mě podívá, nebo když udělá nějaký pokrok, výrazný pokrok, který ho třeba posune dál v tom jeho vývoji, tak to je pro mě ten hnací motor, jako jít dál a nevzdat to. Z každý té maličkosti, z každého toho malého pokroku, to které je u jiných pokroky, lidí normální, že jo? Tak pokroky, u vás je strašně podstatný. Ano. Vy máte ještě nějaký dítě? Ne, nemám. Nikolas je teda ano, jedináček. Ano. To je 24-hodinová péče, ano, tohle to předpokládám. Ano, ano. Jak to dál zamávalo s tím vaším životem? Vy jste museli opustit předpokládem zaměstnání, tyhle ty věci, všechno přizpůsobit, že? Ano, já jsem pracovala ve státním sektoru x let. Ta práce mě naplňovala, bavila. Já jsem při zaměstnání studovala, doplňovala jsem si vzdělání. A pořád jsem čekala, že nějakým způsobem ten zdravotní stav toho syna se zlepší, jo. Ale bohužel skončila rodičovská dovolená a já jsem se musela k tomu nějak postavit a bohužel nešlo a nejde stále nějakým způsobem se vrátit zpět do zaměstnání, ačkoliv teda zaměstnavatel by byl rád, abych se vrátila zpět. No. Člověk si samozřejmě představuje i to budoucno. Myslí asi i na to, že vy tady nebudete věčně. To je strašné. Jak se s tímhletím, s touhletou představou a jistotou žije? Protože teď Nikolas vás má. A jednou to tak nemusí být. Co bude potom? To si vůbec nedovedu představit, proto dělám všechno proto. A jezdím s ním na různé rehabilitace, na ergoterapii, na hypoterapii a dělám všechno proto, abych ho postavila na ty nohy a aby jednou třeba udělal i pár krůčků jakoby samostatných a třeba v budoucnu měl nějakého toho svého osobního asistenta, který mu s tou další péčí jakoby pomůže. Já se omlouvám, já tohle to nedělám, jo, ale jste mě dneska fakt dostali, teda všechny tři. Mě fascinuje prostě, dámy, ta vaše vnitřní síla. Tady jsou tři různý osudy. Erika nám vyprávěla tohleto a usmívá se. Vy tak krásně a láskyplně mluvíte o tom, co se vám stalo a o Nikolasovi. Samozřejmě i vy, která se prostě ohlídne zpátky a má za sebou tohleto, protože samozřejmě u toho dítěte to člověka asi nejvíc mu to trhá srdce, protože prostě my dospěláci hold nějak si poradíme v tom životě. Ale u toho malého klučíka, který opravdu přišel na svět a ještě o něm nic neví a přišel k tomu jak slepej k houslím, jak se říká, tak tam je to fakt jako síla, no. Jsou aspoň nějaký radosti s tím Nikolasem, jdete do přírody, má aspoň z toho něco třeba, miluje, že jdete... Miluje plavání, miluje včelku Máju a miluje hudbu, směje se, usmívá se, jakoby nevnímá ten svůj handicap. Jasně, no. Tak to je zase dobrý. To je dobrý. A usmívá se a každý ten pokrok vlastně jako udělá radost mámě i tátovi, ano, logicky. Ano, celé rodině. Babičky asi máte i jako širší rodinu, že jo? Ano. Jak to zvládá celá ta širší rodina? Jak to vlastně zamávalo s tím chodem všech okolo, protože to se týká všech, že jo? No zpočátku to byl výrazný jakoby šok, a taková beznaděj, no pak se dali hlavy dohromady a řeklo se prostě musí se jít dál a zkusme ty možnosti, které tady to zdravotnictví a, nebo i
nebo i různé alternativní věci, které tady jsou, tak pojďme je využít a pojďme to zkusit, abychom tomu Nikolasovi pomohli. No. Jasně. Ach, to jsou věci. Já vás nechám, dámy, chvilku si oddechnout. A zeptám se asi našeho publika, tady vás, madam. Ještě jednou hezké odpoledne, dobrý den. Netrpte, jsme na tom dneska asi tady ve studiu všichni stejně. To jsou silný příběhy, že jo? To je obrovská věc, že tohleto ty holky, já si dovolím ten výraz, holky, že tohleto takhle zvládají, ne? A milující rodin. To, že to nevzdávají, že jo? Dobře, děkuju. Děkuju. Nikolas už je vedle, už tady není ve studiu, prosím vás, zatleskejme těmhle třem hrdinkám. Už můžeme, protože Nikolas je v klidu. Jak jste to říkala, včelku Máju, že má rád? Ano, ano, miluje pohádky o včelce Máje. No. A on to teda vnímá, ano, tu pohádku? Ano, ano. On teda jako vidí a líbí se mu to, to vy prostě poznáte. Ano, přesně tak, no. Čtete mu třeba pohádky nebo ano, čteme, pouštíte muziku? Zpíváme, hrajeme loutkové divadlo, chodíme plavat, chodíme na hřiště stavět bábovky, prostě děláme ty věci všechny, jako dělají ty ostatní zdravé děti. Snažíme se ho i zařazovat jako do toho kolektivu, kde jsou i ty zdravé děti, nejenom děti s handicapem. No. Navštěvuje i církevní školku na pár hodin jakoby v týdnu. No. Takže taky dobrý, že jo? Že se začleňuje, že nezůstane prostě ano, úplně že... totálně bokem ho ano, izolovat, to je jasný. Ano. Stejně mě napadá ještě jedna kacířská myšlenka. Když potom jdete třeba na to pískoviště, na to plavání, vy asi víte, na co se chci zeptat. Ano. A vidíte tam ty zdraví děti s těma mámama. Ano. Co v tu chvíli si člověk myslí? Je smutnej nebo závidí nebo to nepřeje nebo je tak pokornej, že prostě to bere, že to je tak, jak to je a že se s tím nedá nic dělat? Co se honí člověku v hlavě v tu chvíli? Nemáte pocit, že byste někomu něco nepřál. Tam spíš, jakoby, když jste na tom pískovišti nebo v bazénu, spíš sledujete, jak vás vnímá to okolí. Že vás pozoruje a teď teda, když je někdo odvážnější, tak přijde a zeptá se vás třeba, proč je Nikolas v kočárku, proč tady neběhá na hřišti s ostatními dětmi. Tak jako jednoduše odpovíte, že je nemocný a maminka vám odpoví, ale teď je teplo, jako teď nemá rýmu ani kašel. Jo? Jo, takže nevíte, jak máte reagovat, jestli v tu chvíli máte dlouhosáhle vysvětlovat, že porodník udělal chybu a vy, ačkoliv jste byl od začátku zodpovědný, tak jsou následky takové, jaké jsou, anebo jako říct, ano, on je nemocný a dál nepokračovat. Jako no, v tom. Ty lidi někdy nejsou empatický, že? Ne, vůbec ne. No. Někdy ne. Netaktní jsou, ano, že jo? Ano, ano, někdy to chybí. My potom často tady mluvíme na Houpačce, že se prostě lidi k sobě chovají hnusně, že se neposlouchají, že se nevnímají vzájemně a tak dále. A tady asi každá takováhle blbá poznámka nebo blbej pohled, prostě to asi zase to vás zasáhne a to vás zabolí, no. Wow. No jo, no, je to tak. Co poradit mámám, který třeba se zlobí na svý děti kvůli ptákovinám a tak nějak berou to, že mají zdraví děti jako prostě běžnou, standardní záležitost. Co jim říct? Protože vy na to podle mě jako právo máte. Že jste o tom jistě stokrát přemýšlela. Že opravdu, jak se říká, že to není jenom fráze, že to zdraví je to nejdůležitější a to je ten dar, ten největší, který jako existuje a že každá ta máma by se měla radovat z těch maličkostí toho dítěte. Protože nikdy neví, co přijde. Jo? Co nás koho může potkat. Ano, ano. Hlavně to nevzdávat. Ano. To je jasná, prostě jasný vzkaz od vás všech tří, protože všechny na to máte právo. Dámy, já vám strašně děkuju, že jste přišli, že jste se nám ozvali na tohleto téma. Já si myslím, že tohleto byl jeden z nejsilnějších dílů, který jsme tady natočili. A já jsem optimista a já strašně věřím tomu, že těm lidem těch televizí tohleto strašně pomůže a že teď jste strašně lidem pomohli. Samozřejmě Erice přeju, ať bojuje dál a ať je všechno dobrý a ať má pořád takovýhle úsměv a ten humor. Přeju samozřejmě vám, ať už vás nikdy nepotká to, co vás potkalo. No a Ivaně,
manželovi a hlavně Nikolasovi přeju, ať je to dobrý, ať to vydržíte a ať ty malý krůčky, o kterých jsme mluvili, ať se pořád zlepšujou, ať je jich víc a víc. A pokud budete optimističtí, tak co my víme, třeba všechno bude jednou zase o něco lepší. Máte můj velký obdiv, takhle se vám klaním. Děkuju. Děkuju. Dámy a pánové, milí diváci, dnešní Život na houpačce končí. Všechno se mi zhroutilo, to byl náš dnešní leitmotiv, naše téma. Ale já jsem optimistický, protože jsem zase potkal tři bojovnice a vzpomenu si na ně, až se zase budu stěžovat na nějaký ptákovin. Mějte se krásně, těším se na vás příště, mějte se rádi, nashledanou a hezký zbytek odpoledne.